Oh. Čus, kaktusáci, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme Adopt Me a dneska vám ukážu, jak nejrychleji vydělat peníze. I když vím, že spoustu lidí to ví, ale tak prostě nevím, co mám natočit prostě. Tak tohle to natočím, jo. A prostě první, co musíte udělat, prostě mít dítě. Tak. Jste teďko mimino. Tak. Proměníme se prostě v mimino a vezmeme si tyhle donuty, které máte skoro zdarma, akorát, že nejsou úplně zdarma, stojí kolem 7. Počkej, já se podívám. Yep, a stojí to 45 baxů, což je hodně výhodný. A jako není to ani zase tak moc drahý, což jako možná budete mít i na to, jelikož vy na začátku dostanete kolem 50 baxů, myslím. A teďko půjdeme prostě do nemocnice, kde si vezmeme takový jako zlatý jablíčka, který prostě se můžou využít hodně. Který se hodně využijou, protože je to na vyléčení PETA, což je hodně výhodný. Jo. Mimochodem, sorry, že jsem na začátku mlel nějaký kraviny, jo. A tady si vezmeme vodu, která je zdarma. No, rovnou už ten pet chce napít. Vidíte mýho peta, tady rozsoběný. Možná si myslíte, že to je common, ale tak se podívejte. Je to rare. A mám uncommon, common. Jo. A tady jděte nahoru a tady najdete jablíčka. Apple najdete tady, což se hodně... No tak, ať se nažere. Tak, dvakrát ještě. A pokud nechcete utrácet za donut, tak tady je sandwich zdarma. Zdarma sandwich. Tady se hodně vyplatí, protože je to fakt zdarma úplně. Ale pokud chcete hodně vydělat peníze, tak můžete family a prostě jdete za nějakýma lidma, dejte jim jakože pokud chcou být v vašem family a díky tomu můžete mít i prostě kamarády, kteří prostě vám můžou dát sandwich zdarma. Jo, zdarma vám dají buď sandwich nebo pití, protože jako mně se povedlo, že protože někdo byl v mým family, tak mi dal tohodle malého bird, taky nějakého racka, nebo co to je. A mimochodem, jo, tady furt je tenhle, což je tohle. A vždycky dostanete tohle a vždycky si můžete koupit tohodle, ale prostě je to drahý jak prase. Což jako musíte hodně farmit, pokud chcete. Mimochodem, ještě od family, tak tady jsou nějaký ty lidi. Tak, za něma přijdete a prostě tady bum. A hezky tady no, skoro nikdo to neto. Že napad.
Počkat, co? No. No a mimochodem, jako kdybyste chtěli fakt hodně rychle vydělat a nechtěli byste tu nudnou verzi, tak mám i druhou verzi, a to pracovat do pizzerie. Hnedka vám to ukážu. Mezitím se tady vezmu bicykl. Když to jsem ani nemusel. OK. A tady je... Jo, tady si taky můžete vzít zdarma pizzu. Už tady jede pizza. Což jako je dobrý, že je zdarma. A tady můžete pracovat, prostě můžete dělat buď číšníka, anebo kuchaře. Což se vyplatí spíš dělat buď kuchaře, že ta práce je rychlá, anebo tady číšníka, což je pomalý. Tak. Tak a teď jdeme splnit všechny tyhle úkoly, což bude hodně dlouho. Což udělám moji taktiku, dám reset a budu zpátky. Já potřebuji, ne? OK. Takže. Aha, vlastně. Tak to musím udělat takhle. Orangután. Tak. Já se vykoupu. A kdybyste to dělali tak 2, 3, tak vyděláte kolem 1000, 1000 možná. 1000 prostě vyděláte 1000 baxů. Jo, 1000 baxů vyděláte, což je hodně výhodný, protože jsem tohle dělal furt, že jsem furt takhle vydělával ty baxy. Jako bylo to sice dost nudná práce, ale furt lepší než nic. A prostě... Ale třeba kdybyste... napište mi do komentářů, jestli byste chtěli udělat soutěž o dárek, který tady nemám, který si koupím, proto tam taky zajdu. Abyste mi věřili, že to jdu koupit. Okay? Vidíte? Ale jako nebudu kupovat tenhle velký, jo? Ani tenhle velký. Prostě koupím tenhle malinký a je mi jedno, co prostě to. Prostě tohle, jo? Bude pro vás. Nebojte. Jo. A to bude všechno z tohohle videa. No nic. Tak. Čau.